vyskočíme z auta rychle, odpoutáme rezervu, vytahujeme hnedka hever, vytahujeme klíč a to tam máš na těch tak čistě závodních kilometrů 70-80 maximálně. Ono, opládám je sériové to auto, tak se to prodávalo. Okay. Co jsi říkal, Lemko, že burger nebyl moc dobrý nápad? Čus, vítám tě u nového videa. Dneska tady máme jednoho z nových ambasadorů Bilaki a není to nikdo jiný než mladý, nadějný rally jezdec Honza Španěl. Ahoj, kámo. Čau, Luky. Ahoj. Ty jsi nám tady dovezl svoje auto ukázat. Jo. Protože my jsme spolu začali tak, kolik, 2 měsíce zpátky? 2 měsíce. 2 měsíce zpátky jsme spolu začali nějakým způsobem spolupracovat, teďka tu spolupráci rozvíjíme. Tím, že Bilaki je o všech autech, tak jsme se s Honzou domluvili, že zkusíme nějaký support, protože pro mě jsou rallyáci, teď to nechci hnusně, ale vymetení řidiči, protože... Je to tak. Jako rally je pro mě úplně to nejvíc. Tak, tak to nemyslím to jako negativně, ale pozitivně, protože prostě podle mě na rally fakt musíš mít úplně ten úplně 100%. Jo, jo. A mně se líbilo, že ty jsi začínal vlastně na nějakém úplně basic autě. A ty si potom, ty jsi mi to říkal, že jsi chtěl jet nějakou talentovou soutěž, je to jo, tak? Jel jsem. A no pojď nám to říct, jak jsi vlastně k tomu dostal a co tě tak jako nakoplo k tomu, že jo. Jste se vlastně posunuli dál? Jo, tak já jako od dětství jsem s taťkou jezdil po závodech, po rallych a vždycky jsem to chtěl dělat. Jakože diváci? Jako diváci, já jsem čistě byl divák, já jsem nikdy nebyl nic víc. Takže taťka jako nezavodil? Ne, nikdy. My nemáme žádnou závodnickou minulost, nic. Já jsem se čistě díval, vždycky jsem o tom mluvil, že chci zavodit. Potom jsme se dostali k takovým kárám, minikáry z kopce, jezdíš prostě sranda, ale je to na stopu dobré. Minikáry z kopce? Minikáry z kopce. Malá kára, nemáš tam motor, nic a jedeš mezi plechovkama čistě stalom na stopu. Prostě stopa. Teď ty jsi zbudovali nějakou káru. To si koupíš, to udělá někdo, tam máš doma jako točové brzdy, ale je to normálně kára. To fakt jenom to stopa ani nevím, a musíš tam prostě co nejméně brzdit a projet to co nejrychleji. A máš trest nebo zavazování. A jak se jmenuje prostě ta disciplína? Minikáry. To se jmenuje čistě minikáry, takhle. Takže prostě tě vyvezu nahoru, jo, traktor tě vyveze nahoru a prostě z kopce letíš palbu. A z kopce letíš palbu mezi plechovkama. To mi nepřijde bezpečně. A to je prostě začátek toho všechno, máš to stopu. A potom jsme sedli do autoslalomu, to už víš co nás. No okej, ale proč ne motokáry? Protože podle mě motokáry jsou takový ten startup, ne? Motokáry jsou finančně strašně náročné. Fakt? A my jsme hrozně, ty motokáry jsou finančně tak náročné, že ten slalom vyšel daleko líp. A už rovnou závodíš v tom autě a máš to ty základy do té rally, takže jsme šli do autoslalomu. Zkusili jsme to přes známého, že nám dal na pronájem starou korzu, vyrámovanou, v podstatě nic nedělaného. A závodili jsme, jeli jsme pár závodů, 2, 3, 4 závody a objevili jsme, že se jede talentová soutěž. Zdravím, tak už jsem tu. Kde pak jste? Jo, už vás vidím. Zdravím. Ahoj, zdravíčko. Ahoj. Takže to máte tady? Tady. Super. Pěkný, že? Akorát to je starý model. Však to je jedno, to je černé, má to jenom starší světla. No ale já jsem přijel na novější model. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Díky které bychom mohli vyhrát na 3 závody auto se vším, se servisem. Fáby, vyrámovanou závodní celé auto. A to pořádal kdo tu talentovou soutěž? Tu talentovou soutěž pořádal Autoklub s pomocí Barumky. S pomocí Barumček Ready. Já si myslím, že Barumku nemusím představovat, to podle mě úplně všichni znají. Jo. No a to jsem podařilo vyhrát. A jak jsi to vyhrál? Jakože na trenažeru nebo jste měli nějakou... Ne, normálně jsme dojeli svým autem. Natáčeli jsme video, kde jsme my mluvili, představili jsme se. Měli jsme tam několik lidí, ke kterým jsme celou dobu závody mluvili. Bylo to na 2 závodech autoslalomu mistrovství republiky. Okay. Takže my jsme dali svým autem, tam jsme závodili, oni nás sledovali. A to je to korzo půjčeno. Ne, to jsem jel naším Yarisem. To jsme jeli naším normálním autem. Aha, takže počkej, aby jsem se v tom nestratil. Ty jsi nejdřív půjčoval auto? Ano, na 2, 3 závody. A pak jste si postavili auto. No, ne, to máme ten náš sériový Yaris. Normálně to bylo prostě civilní auto, ano. Tím. Protože ty máš jako daily. Taťka má Yarise, Germano. Okay. Jo. Okay. Takže to jsem si tam půjčil, mi to tam půjčil. S tím jsem tam ty 2 dny jezdil. Mm-hmm. A my jsme pokaždé s nima mluvili v těch stanech, oni nám říkali, co máme změnit. Poslouchali nás, jak komunikujeme, oni potřebovali někoho, kdo zvládne mluvit. Takže na základě těchto všech okolností poskládali člověka, kterého zvolili jako výherce té soutěže. Okay. To se mi povedlo.
a díky tomu jsem na rally Vyškov, rally Morava a rally Vsetín minulý rok dostal zadarmo, kompletně celkově financované od nich, fáby a mohl jsem závodit. OK. A no, to je taková zajímavost, protože Honza, když přišel na garáž, tak ty jsi mě získal tím, že přesně umíš mluvit. Protože Honza přišel na garáž, čau, já jsem Honza Španěl, já jezdím rally, já chtěl bych sponzorovat. A já úplně, co? A úplně říkám, tak pojď, tak jdem si sednout nahoru. A normálně jsem brutálně cenil to, že prostě si sebral ty koule, přišel si prostě ke garáži, řekl jsi to a teď tady prostě stojíme a začali jsme spolu spolupracovat. No, OK, a když jste jezdí tou půjčenou korzou, tak to je úplně jiné ještě odvětví než tohle, jo? To je úplně jiné, to se nedá srovnávat. A třeba takový jeden závod s tou, což ta korza je jako to nejníž, říkám to správně? V podstatě, to je sériové auto vytrhané všechno, tam má jenom rám hozený, jedna sedačka a jedeš volant. Dobře, a tam třeba jeden závod vychází kolik pro člověka, který to zajímá? Pokud my jsme to měli díky tomu, že to byla v podstatě rodina, takže jsme měli fakt jako ten pronájem hodně levný, ale je to do 10 000. Jakože nás víkend vyšel prostě 10-15 tisíc. Okay. Ani to nemůžu. Okay, takže to můžeme vlastně přirovnat k tomu, že vemeš 36 a jdeš se povozit na starých gumách. Určitě. Jo, jo, jo. Okay. Potom si teda se rozhodl s taťkou po té talentové soutěži, jo, že hecnete to, že koupíte tohle auto. Ne, my, no jako v ano, ale my jsme se rozhodli tu zimu po té talentové soutěži, že si pronajmeme ještě na dva závody rallyové auto. A to jsme vyzkoušeli. Ne, jo, to jsme mikru, starou, 90. Okay. Prostě 90. A jak to funguje teda? Proč v driftu to tak nefunguje? Ta osa s náma chce být ve videu. V driftu to úplně tak nefunguje, takže ty prostě je spousta lidí, co postaví auto a prostě ho pronajímají jak byt? Ono to bylo, jak kdyby ten člověk si to koupil, že s tím začínal a pak si to auto nechal. Jo, a on už jezdí s něčím úplně jiným, on jezdí R2 Peugeotem, ale tohle furt má, je to jeho první auto, s kterým začínal a tohle pronajímá. Prostě a on to pronajímá lidem, které zná, my jsme se s ním znali, takže on nám to pronajmul, udělal nám všechno. A jeli jsme dva závody. Zeptám, při nejhorším, když to auto přetočíš přes střechu? To je tak, to už je jiná, to je horší, no. Tak to jako musíš kompletně zbudovat, nebo jim pošleš prostě peníze? Byly podepsané kauce, byla tam kauce na to auto a kdyby byla totální škoda, což se vyhodnotí, když bude poškozený rám jakoliv, protože do toho auta už se nedá znova postavit, tak tam byla jako napsaná úplně neskutečná částka na takové auto. Jako v řádkách 100 000 vysokých. A stalo se ti někdy, že jsi šel přes střechu? Ne. Ještě neměl jsem žádný crash. Okay. Jako nebylo k tomu daleko, ale zatím jenom krize. A to už bylo vyšší třída než ten? To už byla čistá rally. Jakože nebylo to speciál, že by tohle auto je postavené jakože přímo od Oplu, že to je fakt z továrny. A stavil to Opel. Tamto auto bylo přestavené sériové auto na rallyové. Ale už v tom byly všechny věci, jakože tak, jak to má být dělané, bylo to fakt rallyové auto. A tam se bavíme zase, ten víkend závodní stojí třeba kolik? Tam se bavíme ve vyšších desítkách tisíc, okolo 50-60 000. Okay. Jako okay. Spíš jako míň, ale je to okolo takových. A když jedeš takovouhle rally, tak kolikrát se svezeš? Jedeš průměrně na těch, já jsem měl rally sprinty, to je mistrovství republika akorát kratší, jednodenní. A to tam máš na těch tak čistě závodních kilometrů 70-80 maximálně. Většinou 6 RZ okay. A 70 km zhruba. Okay. Protože to není mluva vlastně o ježdění, je to fakt jenom vyloženě o tom závodění. Tak jak jsou prostě driftové závody na tvrdé závody. A okay. To už je čistě, jako to, oni se dají koupit testy, že s tím třeba na letiště polítat, vyzkoušet, to jsem taky měl. Ale tohle už je prostě závod, získáváš body, bojuješ o to a tak. A když to pronajmeš, tak tam nemáš tým nějakého mechanika? Jo, nebo to bylo k tomu. Pronajmu si to a oni ti dali všechno. Catering, dovezli auto, starali se ti o to v servisech, všechno. To je v ceně. To tak v driftu třeba vůbec nefunguje zatím. Jo, tak v rally, tak to je hodně obyčejná věc, to tak děje. Fakt? Takže to tak je s R5-kama všema, to všichni vrcholoví jezdci většinou pronajímají. Že to auto je třeba jejich, ale stará se jim o tom přímo nějaký tým. Takže většina, když to řeknu blbě, tak většina těch pilotů ty auta nevlastní, ale jenom si je pronajímají. Jo, jo. Jakože oni mají třeba podepsanou smlouvu s nějakou firmou, že to auto jim koupí a je to té firmy, ale oni jim to dávají na ty závody a tak. To je úplně rozdíl. Jako, je já úplně si to tak myslím, nebo co vím, tak to tak funguje. Okay, okay. Ale i dost jich to teda má koupené, jako samozřejmě. Okay. Ti, co na to mají, že si to koupí sami. U nás, já se ptám úplně jako like, protože to úplně neznám do detailu, ale u nás je nejvyšší kategorie R5? U nás je nejvyšší kategorie R5. A VRC se jezdí ve světě? To, VRC se jezdí jenom ve světě, jako Pech tady třeba jezdí s tou 26-kovým Fordem, to je VRCčko. Ale ono se to nepočítá do celkového mistrovství republiky. Okay. Celkové mistrovství R5. Ale R5 je pořád přesně jak máš ty továrno postavené auto. Ano, ale VRC je kompletně vyvíjené auto, říkám jo, to správně. Jo, tam se vyvíjí ty hybridy a všechno samostatně, takže to vyvíjí úplně jinak. OK, super. Teď jsme si vysvětlili tyhle všechny věci, já jsem se dozvěděl taky spoustu nových informací. A teď si pojďme podívat na tvoje auto, protože vy jste koupili
úplně nové auto. Mm-hmm. Ty si říkal, že už je to přímo závodní speciál. Jo. A já si myslím, že to je asi nejlevnější rally auto, které si můžeš pořídit. Je to tak? Když bys bral ty auta, které jsou dělané přímo od těch továren a je to fakt už jako přímo rallyové auto, tak jo. Okay. Dalo bys to tak brát. Pojď nám to trošku představit. Tak máme tady Opel Adam Cup. Je to dělané v podstatě přímo z Adamu, takže je to vyvíjené aj na rally, ale je z toho sériové auto. Okay. Máme v tom sekvenční sadeb převodovku 5-stupňovou. Okay. Je tam samosvor, jsou tam brutální brzdy. Brzdy překvapí na tom autě všechny nejvíc. Uh-huh. Je to slabé. To je auto, které se bere jako začátečnické auto. Uh-huh. V podstatě, aby lidi se učili s tím. Takže v tom je nějakých 140 koní zhruba. Dobře, ale na tu váhu? Kolik to na tu váhu je to nějak okolo tuny. 980, okay. Něco takového. Okay. Bez posádky. Okay. Takže ono to není zas tak brutálně lehké. Ale jakože to auto, s tím se lítá už fakt palba, ono to funguje. A funguje to teda tak, že ty říkáš, že ty to koupíš z továrny a nesmíš do toho šprtat. To znamená, nesmíš tam upravovat věci. Jakože my jsme to kupovali od jiných majitelů, jako není to přímo z továrny, to je 2013, jakože rok výroby, to auto. Takže my jsme to už koupili udělané z Belgie, takže tam byly dělané nějaké úpravy, protože tam mají jiný systém jak my a my jsme to museli celé překopat zas. Okay. Tam jsou třeba, to auto se dá stavit i do rally dvojky, což má prostě 220 koní a je to úplně jinde. A my jsme museli předělávat třeba těhlice, museli jsme předělávat polosy, museli jsme předělávat takovéhle věci přesně. Dobře, a nové to stojí kolik, takové auto? Tohle to v tom roce 2013 bych řekl, nevím to přesně, ale řekl bych okolo 800-900 a je to 2013 auto. Ale de facto ty to jako zjednoduším, ty to koupíš a jenom jezdíš? Hodně v podstatě, jakože je tam dost údržby. Jelikož už to je fakt speciál, tak tam je dost údržby, ta převodovka se musí často vyndávat, sekvenčka, motor, musí se dělat rozvody, musí se dělat takovéhle všechny věci. No to je docela zajímavé, protože v driftáku jezdíš, dokud ti nevyletí ovojka, ale u rally Audi je to tak, že tam jsou jasně dané motohodiny a ty motory mají strašně krátké motohodiny. Jo, málo. A je to proto, že to je malý objem a dáváš mu hodně, nebo proč? Je to i tím, ono se to hodně točí a furt se to točí jako doplná, ale třeba u toho auta je pojem, že tam se furt skoro po každém závodě mění ložiska a takovéhle malé věci, které furt stojí, ale peníze a furt se to musí měnit. A teď, musí se to měnit, protože může se stát, že to na tom dalším závodě vynechá, nebo jakože zničí to závod? Preventivně. Preventivně. Mění se to většinou preventivně, ale třeba teď momentálně na tom autě je jedna věc, jsou tam bouchlé ložiska a to se mi stalo na rally, co jsem měl předtím, že ono, jak jsou bouchlé, tak ono to při zatáčení rozvibrovává destičky brzdové a stane se tím, jestli to stalo, jak jsem šel do retarderu, že jsem ho proletěl rovně, protože jsem je, oni se teprve seštelovali a nešlo to na plné brzdy to auto. Okay. A ano, já jsem projel plným retarder, takže musíš v podstatě si našlápnout brzdy a pak až zabrzdit. To se musí vyměnit teďka třeba to ložiska. Tak ono teďka, ty si de facto dojezdil sezonu, nebo ještě? Jo, dojezdil. Tento rok už, jo. Okay. Takže teďka to vlastně půjde na servis a bude se to celé dělat. Jo, bude se tam dělat dost věcí na tom autě. A takhle to auto vypadá i sériově, teda když si ho koupíš normálně jako na daily. Jo. To normálně jezdí takhle tak, akorát to není vyrámované. A proč je to teda Opel Adam Cup? Opel Adam Cup. Ono, Opel Adam je sériové to auto, tak se to prodávalo. Okay. A Cup to je, protože se v Německu jezdil přímo šampionát pro tyhle auta. Jezdil několik mladých začátečnických kluků, prostě desítky, a závodili spolu v tom a to byly aspoň jako pořádné závody. Takže vlastně je to o tom, že všichni mají stejné podmínky, všichni mají stejné auto a je to o rukách. Jo. Tam se nic nemůže v tom autě měnit, jako je to hodně kontrolované a ty auta by měly být úplně totožné. Jako, no. Proč jsi vybral tohle auto? Je to, já jsem se bavil se spoustu rally jezdců a hrozně moc mi řekl, že to je nejlepší začátek. On v tom začínal například třeba Dominik Střítezky a takovýhle, jakože teďka elitní špičkový jezdci v Česku. A jakože je to podle mě nejlepší auto na začátek. No a je v tom teda konkurence v Česku? Teď momentálně ta konkurence už pomalu odchází, ale furt tam je dost vysoká. Jakože byli tam teďka dva absolutní střelci, kteří s tím lítali úplně jinak. A oba už se snaží posunout do vyšších kategorií v těch předokolkách. Okay. Ale furt v tom je teďka jako dost velká konkurence v Česku. Jakože je to po předokolkách nejvyšších a R5kách si myslím třeba tak nejvíc řešená kategorie. Jakože dost sledovaná. Já jsem teďka právě z okolností se díval na Nova Sport nebo na něco a právě tam byl nějaký záběr z nějaké rally a právě jsem tam toho Adama viděl. Jo, jsem si hned říkal, že vím, že co to je za auto. Jo. No a co je vrcholem, nebo já nevím, jak to říct, ale jsou předokolky a čtyřkolky, za dokolky se asi nejezdí, ne? Ne. OK. Ale mě kamarád říkal, nevím, jestli to je pravda, že ty první musíš odjezdit určité závody a určité hodiny s předokolkou a pak teprve bys mohl jít na čtyřkolku. Co vím, nevím to 100%, ale co vím, tak do R5ky si jenom tak sednout nemůžeš. Ono ti to musí autoklub, myslím, nevím jestli autoklub, ale vím, že s tím byly nějaké problémy, když to chtěl někdo jenom tak pronajmout, tak prostě na první závod si nemůžeš jenom tak pronajmout tu čtyřkolku, tu R5. Jako je pravda, že já jsem byl na premiéře nové R5ky a měli jsme vlastně možnost se svést i v R5ce.
A kamo, to je jinde úplně. To je úplně robotika, jo, jako jsem nechápal, co to auto umí. Jako. To je hra. Úplně, masakr. Parada, ukážeš na motor, jak vypadá? Můžu. A ten motor je 100% seriový. Jsou tam menší, jako jsou tam dělané nějaké úpravy, ale když se podíváš, takhle to vypadá seriově. Ok, ale vnitřnosti nejsou kované a tady ne. Takže nic takového tam dělané prostě není. Ne. Ok, takže je tam dána vlastně jenom převodovka. Mhm. Ta převodovka dělá nejvíc. A to je Sadev značka. Sadev. A to jsou Italové, Češi, nevíš. Myslím, je možné, že Italové, nebo Němci, tak je to Němec, možná Němec, ale nevím. Ok. Takže vlastně tady není nic upravené. Myslím si, že tady ani není nic moc. A ty nemůžeš ani jako sání si udělat nějaké. Ne, nic to fakt jako, že mělo by to takhle tak vypadat to auto a mělo by to být sériové úplně. Okay, okay. Jakože tak, jak to Opel navrhl. Mm-hmm. Parada. Ale nejvíc třeba můj člověk, který se mi o to stará, tak on mě nutí k tomu, nebo nutí, jakože ono to je super to dělat. Mm-hmm. A on se zastává toho, že to auto prostě tak, jak se k němu chováš ty, tak pak funguje. Jasne. Takže já, když jsem to dovezl na tu garáž, tak já jsem do toho sedl a třeba 4 hodiny jsem fakt jakože ta podlaha tam, já bych to jedl. Okay. Jako jsem to fakt úplně celé vyčistil. Teď to není tak v dobrém stavu, dává se to do úplně topového stavu jako takhle čistotně. Mm-hmm. A co se týká ovládání, tak co všechno tady vlastně máš? Co máš na tom středovém panelu třeba? Na středovém panelu je tady elektrika on, elektrika off, pumpa. To není palivová pumpa, ale je to pumpa na posilač řízení. Okay. Tohle je nové start. A tady máme světla, ale to není připojené, nové zapínáme světla. Standard. Tady je nové hozené dole. A tohle je corner, jakože to jsou škarpovky. Pumpu nebudu zapínat a ono to za chvilku naskočí. Mhm. Běž tím. A teď je elektrika zapla a ty si můžeš měnit, tady se vidí teplota, vody. A tady by měl... Jo, tady by měl být olej. A tady má rychlost to ukazuje a tady by měla být teplota vody. A to běží na jaké řídící jednotce? Sériové podle mě. Myslíš, že to nemá žádnou závodní? Myslím si, že ne. OK. Jako to si nejsem jistý, ale podle mě ne. Jasné. Každopádně všechno to musí splňovat FIA, předpokládám. Úplně všechno. OK. Prostě sedačky, pásy, všechno, tam není nic, co by nebylo nehomologované. Uh-huh. A co se týká té zadní části? Zadní část auta. Tady. Tak vzadu má vyrámované celé. Uh-huh. Tady máme hasičák do celého auta, okay, jakože elektronický, celý hasicí systém, tady do motora i do kabiny. Aha. Máme tady rezervu danou. Okay. A ty když jdeš RZ-u a píšneš kolo, tak... Když píchnu kolo, tak vyskočíme z auta rychle, odpoutáme rezervu, vytahujeme hnedka hever, vytahujeme klíč, zvedáme heverem, odnáváme kolo a vyměníme. A je to tak, že prostě jenom furt tu RZ-u jedeš a furt pokračuješ? Furt. Prostě já jsem třeba udělal defekt na semetině, jako na rally vsetině na semetině RZ-tě a udělal jsem ho někde v půlce RZ-ty a to je docela dlouhá RZ-ta zrovna a dojížděl jsem do cíle. Uh-huh. Takže jsem dojel do cíle, ta guma byla roztrhaná celá, ale dojel jsem to až dolů, protože tam není úplně kde to měnit. Ale když třeba je před tou 10 km RZ-ty, tak se prostě nevyplatí to dojíždět a je rychlejší časově to vyměnit. Okay. Takže prostě vyskočí spolujezdec, vyskočíš ty, jdete to rychle prostě udělat co nejrychleji a jedete dál. Jo. Okay. No to je asi dost podstatné, protože rally není o tom, že je to jenom o řidiči, ale je to i o spolujezdci. Dost. Dost znamená co? Co má všechno? Já se ptám teďka pro ty, co to neví. Jo? Není to o tom, že bych to nevěděl, ale ptám se pro ty, co to neví. Ale jaký úkol má spolujezdec tady v rally? Základem toho je, že já bych to bez něho nezvládl. Jakože ten člověk je úplně stejně důležitý jak já. Okay. Jak já jsem řidič, ono v podstatě to je udělané tak, že jsou dva jezdci. My se můžeme kdykoliv vyměnit a já můžu být spolujezdec a spolujezdec řidič. To je největší, to je crazy. Jakože jde to. Když bys chtěl, tak dojedeš do cíle RZ-ty, dojedeš na start RZ-ty a sedneš si vedle a místo tebe jede tvůj spolujezdec. A jde to tak, normálně je to tak, je udělané. Mm-hmm. Ale spolujezdec má za práci hlídat čas, ty musíš furt dodržovat časy, dojíždění do časových kontrol a takové věci. Takže to jsem někde viděl, že když nedojedeš buď to před anebo po, tak máš penalizace. Jo. Ty prostě furt hlídáš čas. Kamo, tady bychom viděli na rozpravách to, že buďte 12:30 tam a tam a kamo, a kdyby to tak fungovalo s penalizacema, tak podle mě mají všichni. To v driftu, to zatím tolik nefunguje. Tak to je v podstatě závodná čas furt, ale po časi ten čas jenom měřený jakože na RZ-tách. Potom má za práci, on se stará o to auto. Třeba to mám nastavené u spolujezdců tak, že zatím každý spolujezdec, kterého jsem měl, tak mi dělal tlaky. Že třeba já zahřeju auto, nebo doteď jsem to nedělal, protože jsem neměl 18, já jsem musel na přejezdech přesedat. Takže mi to zahříval spolujezdec, ale pak spolujezdec vyskočí a jde dělat tlaky. Musí odfouknout. Jaké tlaky jsou nějaké ideální? S tím Adamem zahřeješ do teploty ty gumy a před RZ-tou odfukuješ na 1,8 až 2. Okay. Zahřáté gumy. Zahřáté gumy. A pak už to musíš dělat, protože už to je na zahřátých ty tlaky. Mm-hmm. No a pak čte rozpis, to je ta nejdůležitější část. A ten rozpis funguje tak, že vy teda máte nějaké dvě jízdy třeba, co si projedete a napíšete si ten rozpis. No je to den před rally, na těch závodech, co jezdím já, na velkých už to je 2 dny třeba před rally. Mm-hmm.
a ty, on sedí vedle tebe, ty jedeš a diktuješ mu, co má psát. Okay. Takže prostě pravá, pět, levá, tři, blablabla, diktuješ a on si to pak většinou ještě přepisuje, znova předělává a ten rozpis ti pak čte v tom závodním autě. Okay. Takže vždycky prostě před tím daným segmentem už ti načítá ty věci, aby ty jsi zprocesovala, věděl. My máme i ty, jo, přesně. A já jsem viděl, tady to není, ale, ale já jsem viděl, že tady mývají i různé čuplíky na nohy. Je to tam, když se podíváš dobře. Tam nahoře vlevo máš čuplík. Aha, okay. A uprostřed taky. Okay, a to znamená... ten uprostřed nefunguje, na ten by se dal něco připojit, ale ten horní je na ofuky oken. Když je déšť a mlží se, tak ofuky oken a bývají tam i stěrače. Ty mám já teda tam, ale zapínám je i tak spolezec. Ale bývají tam stěrače, aby tě nakopl když, a to si děláme nohou. Okay. Ale přijde nám to blbě vymyšlené, že to asi budeme s námi chtít předělávat. Proč ono se děje, že to někdo jenom nechtěně zapne, třeba, nebo tak. Jo, a pak v tom tě úplně jako nedýchatelno. Okay. Tady máš ještě co, zapalovač a nějaký tlačítko. A tady prostě... Moje kapsička od kola, tam je všechno na řadě. Jo, chápu. Drcpásky, nějaké klíče, nože a takové věci. OK. Já si myslím, že stačilo už mluvení. A mohli bychom se jít projet. Jo? Já se bojím. Jako moderat si sedám někým do auta. Může mě nezabije. Co jdeme nastartovat? Jdem. Měli bychom zkontrolovat oleje, stěrače, vodu do ostřikovačů, všechno. Ty dělal blokis? Jo, to je z Friendly. Fakt? Jo. Já ještě vyskočím. Já jsem nacouvával do servisu si zpátky a vedle mě stál takový obří traktor. No. A to bylo jak celo nejvíc, to byl fakt hrozný déšť. Okay. A já jsem prostě lízl do té gumy, jak kdyby. Jsem uťukl. A já nevím, jakože to nebyla ani rána. To prostě nevydrželo a to je prostě plást. To je jenom plást, no to funguje, to světlo. Ale to taky nebude úplně levné asi, ne? Ale jakože ono to, tyhle části se používají jenom z těch sériových aut, jsou na vrakačích. Okay. Takže to je super v tomhle. Okay. Já jsem říkal, třeba tohle auto v životě neviděl ještě. Hej, to je úplně vyprodané všechny vrakače. Kvůli tomu. Fakt? Jezdí v Česku tolik, že ty vrakače, které byly kaočknuté, tak to všechno to koupíš, dají si to na garáž a berou z toho všechno, co potřebují. Okay. Cool. To je crazy. Ano, mé, třeba tady by mělo být ještě stavování oken. To na druhé straně funguje, ale tady do těch dveří to nešlo dát. A to má mít nové stavovačky. Tady to funguje. A kde máš stahování tady těch oken? Co? Kde máš stahování tady toho okna? Máš v tom, tady. Ale jako kde máš to ovládání? Tady. Tady no, máš, by se ten čudlík dal, ale ono nefunguje na tomto okně z nějakého důvodu. Jo, a na té druhé straně funguje. Okay. To jde stáhnout. Takže se otočí klíček, zapne se main, zapnem pumpu a se spojí jako start. To je všechno. Emko, já jsem to vymyslel. První pojedeš ty s kamerou. Honza sveze tebe s kamerou a já potom si půjdu sednout a podívat a sveze se taky. Tak jedem. Popí, dobře jsem to vymyslel. Ale úplně od těch brzd, kamo, jde úplně jiskry brutálně. Jo. Od brzd? No. To není od brzd, ne? Jo. Jo? Od brzd úplně jak zabrzdíš. Možná kam jinak tam dostal, nebo je to možné, no. Je to možné. Ale husté, ty vole, to je úplně vidět, jak je to hbité to auto, to je masakr. Funguje to. Brutálně. Brutálně. Ale lepší, jak to asi natahoval tu delší trať, ne trošku? Lepší. No. Ale super, úplně šlo vidět, že parko bylo ještě nezahřaté gumy, a pak jak jestli je zahřel, kamo,
tak to auto úplně tam nasedávalo. To třeba teď už vzadu nejde utrhnout na tu ručku. Jak je zahřatý ten zadek, to se neutrhne. Masakr, fakt masakr. Tak jedeš? Jo, já se bojím ale trochu. Zapracujeme a vidíme se na nějaké akci. Jo. Tak děkuji. Zatím. Čau.